Dámy a pánové, mezi plochodrážníky je osobností roku Josef Franz. Josef Franz skutečně není ten junior, ale každopádně mistrem České republiky na ploché dráze jednotlivců, mezinárodním mistrem na dlouhé ploché dráze a druhé místo vybojoval v mistrovství Evropy na travnaté ploché dráze. Josef Franz, přezdívaný mladým veteránem, trápí i o generaci mladší soupeře. Ve svých 39 letech vybojoval čtvrté místo v mistrovství světa na dlouhé dráze, druhé v Evropě na travnaté a k tomu přidal i titul mistra republiky na krátké ploché dráze. Má za sebou tedy velice úspěšnou sezónu. Tak v letošní sezóně musím říct, že asi ten evropský titul je to stříbrný místo, takže si toho velice vážím, protože nevím, jak dlouho budu závodit, nevím, jestli se to bude zopakovat, protože vlastně tam, kde jsem, už to může spíš jenom klesat a je to strašně náročný v obhajovat. Jaká jsou specifika travnaté ploché dráhy, na které jste měl vlastně největší letošní úspěch? No tak když to zjednoduším, tak bych řekl, že vlastně se vyklidí louka od ovcí nebo od skotu a vytyčí se dráha, jezdí se. Jsou i prostě pevný dráhy samozřejmě, větší, je nás 6 na dráze, je to dlouhodrážní motocykl, který si používají na dlouhou plochou dráhu, takže je to takový univerzální sport. Juniorem roku 2018 v motocyklovém sportu je Jaroslav Vaníček. Jaroslav Vaníček je mistrem republiky na ploché dráze juniorů i krátké ploché dráze juniorů. O tom jsme určitě mluvili hned v tom úvodu této kategorie. První místo vybojoval v mistrovství Evropy na ploché dráze ve třídě 125 kubických centimetrů a první místo také v mistrovství světa na ploché dráze. Na domácí scéně byl korunován rytířem motocyklového sportu.